Milé posluchačky, milí posluchači, vítejte u poslechu Archeo podcastu. Já jsem Jana a s dnešním dílem zůstaneme ve středních Čechách. Na úvod taková malá poznámka a snad i trochu omluva ke kvalitě zvuku. Možná tam uslyšíte takové podivné zvuky. To je prosím vrzající židle, kterou já jsem během toho rozhovoru vůbec nevnímala a až nahrávce mi cvaklo, že je něco špatně a bohužel s tím už nejde nic udělat. Věřím ale, že po obsahové stránce to bude pro vás tak zajímavé, jako to bylo pro mě a že vás to nebude moc rušit. Dnes nahráváme v Muzeu v Novém Strašecí s magistrou Janou Bezákovou. Dobrý den. Dobrý den. A rovnou se vrhneme na náš malý dotazník, jako vždy. Proč jste se rozhodla stát archeoložkou? Pamatujete si třeba nějaký konkrétní moment? Konkrétní moment si nepamatuju, protože stát se archeoložkou nebylo mým vysněným zaměstnáním. Jako mladší studentka jsem se viděla spíš v tom, že bych se mohla dát třeba na dráhu novinářky. Nicméně, když jsem začala studovat vysokou školu, bylo to v Plzni, byl to humanitní obor, tak se zrovna otvírala nová katedra archeologie a tento obor. A protože mě dějiny byly mým velkým koníčkem vždycky, tak jsem se rozhodla přihlásit. Dostala jsem se, vystudovala a začala pracovat. Máte nějakou oblíbenou lokalitu, kterou ráda navštěvujete i ve volném čase? Samozřejmě, jako každý postižený archeologií, všechny své dovolené a výlety plánuju podle toho, kde jaká lokalita je. Nicméně, mojí srdcovou záležitostí i vlastně danou tím, kde pracuji a kde bydlím, je Berounka. Takže všechny známé lokality podél Berounky, jako je Oppidum Stradonice, různé hrádky, Jenčov, Týřov. S dětma máme oblíbené Skryje, i když to je spíš lokalita na trilobity a její okolí. A co se týče zahraničí, tak asi taky plánujete určitě výlety tam a je nějaká lokalita, která vás vzala za srdce? Přesně tak. Samozřejmě každá cesta do zahraničí. My cestujeme především do okolních států, takže všechny známé lokality, Rakousko, Itálie, Německo, tak jsme s rodinou, ne všechny, ale samozřejmě velkou část jsme navštívili. Takže děti samozřejmě se svezly na všech skluzavkách, v solných dolech, ve všech, které jsou v Rakousku. Nicméně mě osobně nejvíce zůstala v srdci lokalita nejvzdálenější, kterou jsem navštívila, a to byla vlastně Tabulová hora v Coloradu, Mesa Verde, kde se pozůstatky nebo dodnes jsou k vidění obydlí těch původních indiánů, kteří tam žili mezi 7. a 13. století, a jsou tam krásné stavby z pískovcových kvádrů pod převisy. A tam to spojení té neuvěřitelné přírody a vůbec toho, jak se tam o ty památky starají a té zachovalosti těch památek, tak to asi zapůsobilo na mě nejvíc. Tak to je zatím asi lokalita v největší vzdálenosti, co nám kdo z hostů uvedl. Když se vrátíme zpátky k vám a k vaší práci, je nějaký archeologický nález nebo situace, kterou považujete za svůj nejoblíbenější nebo nejlepší, nejzajímavější? Tak těch je možná víc, ale tak já bych začala úplně tím prvním, protože na ten si opravdu dobře pamatuji. Druhý den v práci, když jsme s kolegyní Katkou Blaškovou projížděli rakovnické lokality naše, které monitorujeme, které máme vytipované a tak dále. Bylo to v lednu, ale sníh nebyl a na vytipované zaniklé vsi Loučko jsem se sehnula úplně k prvnímu vývratu, který jsem v rámci jako své archeologické praxe dělá. A sebrala jsem odtamtud krásný eneolitický srp. Takže tamto spojení toho typu na vlastně tu středověkou lokalitu a tady toho eneolitického srpu by znělo docela zajímavě a dneska je v expozici a já se na ně občas chodím vlastně koukat. Byla to neuvěřitelná náhoda. Samozřejmě už to dále takhle prostě neprobíhalo, že na každé prostě lokalitě něco najdete, tak vůbec není a náhoda, já se na to pamatuju. To je krásná vzpomínka. A je nějaký výzkum, na který vzpomínáte nejraději? Tak samozřejmě je to ten poslední a největší, který jsme vůbec tady u nás v muzeu měli. Byl to výzkum v covidovém roce 2020, kdy jsme jaro a podzim strávili nedalekém z Bečně u Berounky, kde v rámci kanalizace proběhl výzkum raně středověkého hřebiště. Celkem bylo odhaleno 123 hrobů, byly tam zajímavé nálezy. To zmiňovala i vaše kolegyně, ano, tento výzkum. Ano, tak jsem ráda. Co vás na práci v archeologii nejvíc překvapilo? Tak já nemůžu říct, že by mě úplně něco strašně překvapilo, protože jsem nikdy ani žádnou nějakou třeba romantickou představu k té práci neměla. Spíš pozitivně mě překvapilo
taková ta spolupráce mezi kolegy, mezi jednotlivými pracovišti, i mezioborová a to, jak do toho člověk jako více proniká. A co vás na práci nejméně baví? Nemůžu taky říct, že bych měla úplně jednu nejméně oblíbenou činnost. Samozřejmě při práci venku vás někdy možná nejméně baví, když je špatné počasí, takže takový to klasický bahno a nepříjemný může být. Při práci se sbírkami to může být někdy určitá rutina, ta souvisí především s tou muzejní práci. Možná některé revize sbírek jsou náročnější pro mě jako alergika. Můžou být i hodně náročné. Poslední otázka z dotazníku. Jaké jsou nejčastější reakce ve vašem okolí, když se dozví, že jste archeoložka, nebo když se dozvěděli třeba? Předpokládám, že už to taky asi spousta lidí ví. Určitě to spousta lidí ví, tak asi to není nic překvapivého. Zase archeolog jako je zajímavá práce, ale zase to není asi něco, co by úplně šíleně z toho lidi jako byli tak překvapení. Tak já můžu říct jednu negativní a jednu pozitivní, tak asi negativně se samozřejmě občas archeologové setkávají, když jsou takový ty jakoby zástupci instituce, která vlastně vyžaduje nějaké peníze zase od těch investorů, tak tam ano, tam nám bylo s kolegyní řečeno, že jako osobně proti nám nic nemají nebo úplně nemají, ale že jsme si teda bohužel vybrali špatnou stranu jakoby pracovní. Většinou je to pozitivní. Mně často se stává třeba u lékaře, tak tam jsou vždycky pozitivní reakce. Často bývá reakce taková, že ještě nikdy žádného archeologa neviděli a já na to vždycky odpovídám, že já jsem jich viděla hodně. Perfektně, děkuju. My se teď tedy přesuneme k tomu hlavnímu, proč jsme se tu sešli. My jsme si s vaší kolegyní Kateřinou Blaškovou povídali o nálezu poměrně nově učiněném, ale my dvě se budeme bavit o jiném nálezu. Ten je pro váš region zásadní a tento květen, v květnu tohoto roku, slaví své 80. nalezeniny. Jedná se o takzvanou hlavu Kelta. My to vezmeme trošku postupně. Můžete nám popsat okolnosti toho nálezu? Určitě. Okolnosti nálezu jsou naštěstí dobře známy. My jsme se tady v muzeu v Novém Strašecí vlastně měli jako tu čest potkat přímo ještě s nálezcem. Byl to syn nálezce, ale který byl taky u nálezu. V době nálezu mu bylo 29 let. Byl to pan Josef Schleichert. A bylo to tuším v roce 2008, kdy jemu bylo 94 let a ještě si dobře vzpomínal na všechny okolnosti nálezu. Tak víme, že došlo k objevu tedy 19. května roku 1943 během tedy druhé světové války, kdy v tom místě u Mšeckých Žehrovic, je to asi necelý kilometr od obce jižním směrem, tenkrát se nacházela obecní pískovna. Chodilo se tam na jemný štukový písek. Část té pískovny měli pronajatý právě Schleichertovi ze Mšeckých Žehrovic. Toho dne dotyčného se dozvěděli, že jim kdosi odkopává právě na jejich části té pískovny. A tak si jeli hned podívat, co se děje. A když přijeli, tak v profilu bylo část toho písku propadlého a z profilu čnila tmavá pilovitá vrstva a z ní vykukoval právě jeden kousek té naší hlavy. Viděli, že to je něco tedy opracovaného a pátrali dál a tehdy vlastně dohledali ještě další dva kusy, tedy tu chvíli celkem tři. Nakonec se ještě od jednoho pána místního podařilo získat čtvrtý kus, takže máme celkem čtyři části. Důležitý je samozřejmě i kontext toho nálezu a samotné Mšecké Žehrovice, které jsme tu tedy uvedli, jsou celkově dost zajímavá lokalita. Co o ní víme? Jenom tak stručně, pak se k tomu ještě dostaneme. Určitě. Víme, že to byla, kromě toho, že to byla lokalita osídlená již dávno od pravěku, tak máme zde spoustu nálezů právě z mladší doby železné. Víme, že v okolí Nového Strašecí, v okolí Mšeckých Žehrovic se nacházely jednak výchozy takového zvláštního materiálu sapropelitu švartny a víme, že Keltové z tohoto materiálu začali vyrábět krásné černé náramky. Dále víme, že se zde nacházelo hodně suroviny pro výrobu železa, především pelorsiderity. A že tady taky Keltové zpracovávali právě železo, dokonce se tady tomu celému okrsku vlastně říká Novostrašecký vlastně železářský okrsek, pravěký přímo, že to byla skoro velkovýroba. Takže zde žili lidé, byli to samozřejmě zemědělci, ale tedy i
řemeslníci a kromě těch běžných řemesel právě tady byly tyto především dvě specializovaná řemesla. Takže tady bylo poměrně velké osídlení. Mm-hmm. A když jsme se tady ukotvili v čase a prostoru, tak pojďme k tomu nálezu samotnému. Jedná se tedy o nějaký předmět v podobě lidské hlavy. Z čeho je ten předmět vyroben? Lidská hlava je vytesána z opuky, což je kámen. Konkrétně z bělohorské opuky, jejíž výchozy vlastně vycházejí západně od Prahy až k Novému Strašecí. Je to kámen, kterým vlastně můžeme znát také především z raného středověku, kdy se využíval hojně v sakrálních stavbách. Nicméně tady v našem regionu je to i vlastně kámen, z kterého se běžně stavělo v dalších obdobích až do 19. století. A co můžeme na té hlavě pozorovat? Podle čeho víme třeba, že se jedná právě o zobrazení Kelta? Hlava má několik atributů, které nesou jednak známky nějaké keltské nobility a jednak známky vlastně latinského stylu. Je to teda zepředu obličej, má asi 25 cm výšku, zepředu je teda vidět patrný obličej, nicméně jsou tam některé stylizované věci. Výrazné oči mandlového tvaru jsou blízko u sebe a kolem očí vlastně je nastylizované zakroucené obočí až do takových spirálek. A to samé u vousů, ty jsou taky nakroucené do těch spirálek. A především na krku je ten známý nákrčník. Známe nějaké obdobné skulptury z blízkého okolí nebo třeba z oblasti nějak širší střední Evropy? Ano, lidské skulptury z mladší doby železné známe. Když jste se ptala na blízké okolí, tak nejbližší je nález asi z Závisti, z Opida Závist, nicméně ten není úplně dobře dochovaný a dalšího okolí střední Evropy nebo ze západní Evropy známe nálezy z Německa, případně z Francie. V Německu známý nález sochy celého člověka z Glauberku nebo z Glanumu v jižní Gálii. To jsou teda sochy celé postavy, ale jsou známy i sochy jenom bysty. Tím mi trošku nahráváte tedy na další otázku. Je možné, že tato hlava z Mšeckých Žehrovic byla součástí teda původně nějaké větší sochy, té jako, co zobrazovala celé tělo? Teoreticky to samozřejmě možné je, protože hlava nám končí vlastně na začátku jakoby krku hned pod tím nákrčníkem. Takže co bylo pod ním, nevíme. Nicméně to, že se podařilo dohledat pouze části té hlavy a ani jeden zlomek z případného těla dalšího, což by muselo být ještě vlastně větší část té sochy a nic takového se nenalezlo, tak si myslím spíš, že tam to tělo prostě nebylo. Ale to neznamená, že hlava nemohla být usazena na nějaké třeba by to dřevěné bystě nebo nějakém dřevěném kůlu nebo na něčem, vlastně, co pokračovalo dál, těžko by byla postavena samotná. A nějaké třeba pracovní stopy ze spoda tomu taky neodpovídají, že by byla nějak, že by tam byl nějak patrný lom, že se to ulomilo ze sochy? Ulomený to vypadá, že je, ale jak to pokračovalo, se opravdu prostě neví. Ten předmět je tak hodně specifický, že si říkám, jestli kolem něj nevznikly nějaké zvláštní místní legendy. To je zajímavá otázka. Já jsem tady na tu otázku trošku přemýšlela. Žádné legendy o hlavě tady nemáme a jak si to ale vysvětlit? Protože většina takovýchto zajímavých nálezů právě ty legendy přímo a různé story prostě přitahuje. A já si to vysvětluju tak, že jednak byl ten nález učiněný během té druhé světové války a byl tak trošku ještě uschován. Nějakou dobu, chvilku trvalo, než se dostal přímo do Národního muzea. Uschovanou jí měli doma přímo rodina Schleichertů. Potom byl teda uschován v tom Národním muzeu. Trošku se vlastně zpropagovala po té druhé světové válce, ale dlouho nebyla vystavena. Byla v depozitáři a takový větší zájem tady o tu tématiku a o tu hlavu propukl potom do těch 60. let, ale spíše až na konci těch 80. Nebo během těch 80. let. Potom vlastně byla ta hlava více ukazována, publikována. A myslím si, že místní sice o tom nálezu věděli, ale tím, že spoustu let se ta keltská tematika jakoby tady neprobírala nebo soustředilo se spíš na to slovanské osídlení, tak si myslím, že úplně to neutkvělo. A až v posledních 30 letech to vypadá, že místní si více uvědomují vůbec jakoby význam toho nálezu.
Takže žádné lidové pověsti, kromě toho, co vlastně vyprávěl pan Schleicher o tom nálezu, tady to vlastně je zaznamenány nebyly. To mě docela překvapuje, protože já, když jsem si tady hledala muzeum, tak jedna z prvních věcí, která na mě vyběhla na Google, byl nějaký sportovní klub Kelti Strašecí nebo něco takového, takže jsem jako si říkala, že tam nějaký odkaz jako bude, ale asi je to tady až jako moderní záležitost. Přesně, já si myslím, že to je až ve více až jako v poslední době a myslím si, že k tomu mohly přispět i to, že tady byla v muzeu u nás dvakrát vystavena, sice na krátkou dobu, vždycky to bylo na jeden nebo na dva dny, ale lidem se to dostalo více a přišli se na ně místní podívat. A když zůstaneme trošičku tak jako u těch legend a nějakých teorií, máte vy osobně nějakou teorii, kdo by mohl ten vyobrazený muž být? Kdo to mohl být třeba z té tehdejší společnosti? Tak, svoji osobní teorii, která by se vymykla jiným teoriím, nemám, ale rozhodně se shoduju na tom, že pravděpodobně to byla asi významná osobnost. A jestli to byl konkrétní člověk, spíš si myslím, že ano, že to byl konkrétní člověk, že to mohl být ten druid. Tak. A my už jsme to tady nakousli, že lokalita jako taková je zajímavá nejenom nálezem té opukové hlavy. Mšecké Žehrovice jsou známy i pro svůj čtyřúhelníkový val, takzvané Führerschanze, to je z německé terminologie. Jak je to tady s tou lokalitou? Je pořád zachovaná? Ano, velká část lokality je zachovaná, protože se nachází v soukromé oboře. Soukromou oborou byla již před první světovou válkou za první republiky, nazývá se obora Libeň a původně byla vytvořena pro chov muflonů, dnes se tam taky chovají mufloni a skoro celý ten prostor Führerschanze je momentálně za plotem, takže dochován je docela dobře. Jsou tam stále patrné nejméně dvoumetrové valy, hluboké příkopy, široké až těch 8, skoro až 9 metrů v těch nejširších místech. Bohužel část z těch Führerschanzí tedy vzala zase za své právě tou těžbou toho písku ještě za té první republiky a potom za té druhé světové války. Nicméně tou částí, která byla otěžena tou pískovnou, se dneska dá projít, takže procházíte jako turistickou značkou přímo těsně těch valů a je tam dobře vidět jednak to místo přímo nálezu, tam jsou umístěné i cedule a jednak je vlastně vidět i, jsou vidět i ty valy. A jak velká část té lokality je archeologicky prozkoumána? Část té lokality je archeologicky prozkoumána, já úplně nedokážu říct třeba na procenta. Jednak hned po nálezu v tom roce 1943 shodou okolností zrovna v tom termínu kolem 19. května jsem měl vlastně na Novostrašecko domluvený prospekce přímo Ivan Borkovský, takže ten byl prvním archeologem, který hlavu viděl. A já se teda zkoumat okolí, dokonce údajně položil sondy západním směrem tady od místa nálezu, kde teda nebylo vůbec nic, to je vně těch valů teda, to je mimo. Zajímavý je, že my před 2 lety měli možnost tu samou lokalitu pečlivě procházet pomocí teda detektory kovů, když tam proběhla hluboká orba a můžeme potvrdit, že tam opravdu vůbec nic nenachází. A další část teda samozřejmě začal prozkoumávat přímo těch valech. Samozřejmě spojil si okamžitě jednak ten nález té hlavy, jednak vlastně i tu jámu, v které byla uložena, protože tam se nacházelo kromě té hlavy a té černé popelovité vrstvy, tak tam byla i keramika právě latenská. Takže ten čtyřúhelníkový areál si spojil tady s tím obdobím. Do té doby to bylo považováno spíše za nějaké šance, pravděpodobně se přiřazovali nejvíce k období vlády Jiřího z Poděbrad. Nicméně on určil, že ten areál je právě z období mladší doby železné. Udělal řezy valem, takže zjistil, že jsou skutečně jenom hlinitopísčité, žádné kameny a vlastně objevil i některé zahloubené domky. Takže nějakou vnitřní strukturu trochu jsme schopni jako popsat. Na tyto první výzkumy později navázala především Natálie Venclová. Od konce 70. let, především v 80. letech se tam jednak přímo v areálu, ale i v okolí dělali výzkumy. Takže z tohoto období je nejvíce informací o areálu i o tom zázemí.
V podstatě celá ta výstava, v které tady dneska se nacházíme, je na základě právě výzkumu Natálie Venclové a dokonce je to i podle jejího scénáře, kterým se musíme pochopit. Jakou souvislost teda může mít nález té opukové hlavy a ohrazeného místa? Protože to ohrazené místo je trošku mladší. Mm-hmm. Nález byl učiněn v dně několik metrů do 15-20 metrů od jeho západního okraje těch fírek šancí, takže byl v dně. A jak souvisí? Ano, my si myslíme, že opuková hlava je datována někdy do druhé půlky 3. století a v odpadní jámě se nalezla spíš z konce 2. století, takže nějakou dobu určitě jakoby existovala. To znamená, že se nerozbila přímo při třeba její tvorbě. Naopak nenese zase moc známek toho, že by byla vystavena nějakým extrémním vlivům, protože opuka, na opuce se to okamžitě projeví. Takže byla pravděpodobně umístěna to uvnitř nějaké stavby, nějakého prostoru nebo přinejmenším aspoň pod nějakou střechou. Samozřejmě my přesně nevíme, jak se to stalo a jak to spolu souvisí, ale je možný, že nějaký to první ohrazení, protože i ten areál, ty fírek šance měly několik fází, přičemž ten příkop s tím valem byla až vlastně další fáze, až ta mladší. Takže v té starší fázi se jednalo o nějakou jenom ohradu a je možný, že v té době právě v té ohradě byla nějakým způsobem teda ta hlava umístěna. No a my tady mluvíme o těch fírek šancích, ale ještě jsme jakoby nedefinovali, jakou měli funkci. Ano, výborná otázka. Jakou měli funkci? Už jsme si říkali, že v okolí Všeckých Žehrovic se nacházely specializované řemesla. Jednak to byly ty výrobci těch švartnových náramků a nebo tavby železa. A protože to je takový fenomén a obojí se vyrábělo pravděpodobně v tak větším množství, než mohli sami spotřebovat, čili se čile muselo obchodovat. Takže jedna z domněnek je samozřejmě, že nějaká elita, která měla pod kontrolou tady ty funkce, třeba ty obchodní, bohatla, kontrolovala to území, takže to mohlo sloužit jednak pro tady tu vyšší vrstvu, ale samozřejmě vždycky tam je ještě druhá myšlenka a to je nějaký kultovní význam. A protože víme, že Keltové byli kultovní úplně na maximum, tak samozřejmě, že ten areál mohl sloužit i jako kultovní místo nějakého setkávání. Teď jenom ještě úplně na závěr tohohle tématu té keltské hlavy, kde si mohou lidé hlavu Kelta prohlédnout? Hlavu Kelta si mohou lidé prohlédnout, když Národní muzeum ji buď to někam zapůjčí nebo vystaví. Momentálně je ten originál tedy v depozitáři. Naposledy teda byla vystavena před 2 lety u nás v muzeu a my všichni doufáme a těšíme se, až bude nová expozice Národního muzea pravěká hotová, že třeba se s ním můžeme se potkat i tam, protože víme, že v minulosti těch příležitostí tolik nebylo a ten originál je prostě jenom jeden u nás v muzeu, nicméně můžou návštěvníci zhlídnout kopii, která je taky nesmírně vzácná, protože to je kopie, kterou nechalo Národní muzeum ve 4 kusech. Úplně první kopie z originálu, kterou nechalo Národní muzeum právě pro muzeum Novém Strašecí, pro Slánské muzeum, Kladenské a Komické vytvořit, takže to je nejstarší, nejvzácnější kopie. Dochovaly se jenom 2, tady ta naše, ale v Slánském muzeu. Mm-hmm. Perfektní, děkuju moc krát. Rakovnicko je spojeno ještě tedy s pravěkou těžbou a zpracováním toho jednoho specifického materiálu, který jsme tu už zmínili, a tím je švartna. Co si pod tím pojmem máme představit? Pod tím pojmem, jako pod tím materiálem, si vlastně můžete představit takový šedivý, lámavý kámen. Asi tak bych to nejvíc jako připodobnila. Ve skutečnosti to je druhohorní bahno, které obsahuje různé organické materiály v sobě. Je to jednak z části tedy z rostlin, ale oproti právě třeba černému uhlí je tam obsaženo více živočišných částí a to je pravděpodobně i ten důvod, proč ta švartna nebo proč tady ten materiál oproti černému uhlí nebo uhlí nehoří. On vychází na povrch nad slojema černého uhlí a zase tady v okolí, především v údolí Bakovského toka, jedná se asi o území, které je asi 7-8 kilometrů dlouhé, takže vycházelo až na povrch. Keltové mohli ten materiál nacházet v
běžně, buď to na povrchu, nicméně se uvažuje o tom, že pravděpodobně i těžili lehce podpovrchově v nějakých mělčích šachtách, mělčích jamách. To z toho důvodu, že těch výrobních částí se nachází tolik tady, že to muselo být opravdu jakoby velkovýroba a těch náramků nebo těch výrobků muselo pravděpodobně tisíce, desetitisíce vyrobených kusů. A ta těžba a výroba tady těch náramků probíhala v době latinské nebo ještě potom později, nebo dříve třeba? Ne, probíhala v době ještě mladší fázi, době latinské a v tom prvním století už není ta výroba. Pravděpodobně nějakých 100 let nejméně probíhala. Je to vysloveně místní záležitost, ty specializované dílny se nacházejí nejdále tady na Novostrašecku, maximálně Slánsko, nejjižněji je tady mezi Novým Strašecím a Rakovníkem, takže to všechno do nějakých 10 kilometrů od přímo toho výchozu. A nejvíc, ale samozřejmě co nejblíž těm výchozům, tak tam je nejvíc vlastně pozůstatků právě po té výrobě. A umíme se nějak vysvětlit, proč tedy tenhle ten fenomén trvá tak poměrně krátkou dobu? Proč opustili tu výrobu, tak myslím si, že to úplně dovyřešeno není. Jestli se přešlo na nějaké jiné materiály, jako více třeba ze skla, nebo tak nevíme. Samozřejmě tady v případě tady těchto náramků se vždycky zmiňuje ta magická černá barva, že mohly mít teda nějaký magický význam tady to nošení těch černočerných náramků. Oni tím nošením a se krásně ještě důleštili. Dneska by nám to nejvíc připomenulo buď to ebenové dřevo nebo černý plast. Proč opustili tu výrobu, nevíme. Určitě to nebylo tím, že by došel materiál, protože materiálu se tady dodnes samozřejmě nachází spousta. Možná, že i opustili to místní území, nevíme, v tom prvním století, že jo, potom se nacházejí tady nedaleko to Ostradonické opidu, tak více těch specializovaných dílen potom bylo tam. Z té švartny se tedy vyráběly ty náramky. Jedná se o materiál využívaný pouze lokálně nebo o nějakou přímo i surovinu, která mohla představovat komoditu v dálkovém obchodu? Ať už tedy jako ta surovina nebo jako přímo ty hotové výrobky? Jako surovina si myslím, že ne. Žádné doklady právě tím, že ty nejdál dílny jsou zmonitorovány přímo tady na tom Novostrašecku, maximálně Slánsku, Rakovnicku. Ale obchodovalo ano. Určitě jsou tady doklady takové výroby, že to nemohli nosit lidé jenom vlastně v místě, takže obchodovalo se s těmi celými výrobky. Nejdál nacházíme si na Slovensku, Maďarsku, nějaké v Německu a jinak samozřejmě po Čechách, na Moravě taky se nachází v hrobech. A výhradně se tedy jedná o náramky, žádný jiný tvar nemáme. Máme ty náramky, ta kolečka středová. Ano, ta středová kolečka jsou výrobní odpad. Většina jich byla už nevyužitá, jenom hodně malý míře. Je pár dokladů o ještě využití na prsteny, je pár přeslenů a asi nejzajímavější jiné užití je vlastně ten lenešický bronzový náramek, který je vykládaný právě švartnovými vlastně jakoby perlami a ještě jantar tam byl. Ale v 99% se jednalo o náramky nebo nápažní. Tak, mám ještě takovou poslední otázku. Občas se setkávám při rozhovorech s lidmi spíš jako mimo archeologii, když se dostane tady na tu oblast, ve které se nacházíme, tak se lidé často ptají na takzvané kounovské kamenné řady. Tak jak se k ním staví archeologie? Archeologie se k ním staví tak, jak může. Kounovské kamenné řady nebyly nikdy archeologicky pořádně prozkoumány. Takže archeologicky nejsou definovány v čase. Neznáme přesný časový úsek, kdy byly budovány. Muselo trvat další dobu, je to opravdu hodně kamenů, které bylo přemístěno. To je to časové. Archeologie ani úplně nemůže vysvětlit tu funkci. Nejpravděpodobnější variantou je, že skutečně se mohlo jednat o něco jako asi kalendář nebo tak něco. Myslím si, že takové ty návrhy, že by se jednalo o nějaké vymezení políček, tak kdo byl na tom místě, tak asi uzná, že taková políčka tam asi by nebyla úplně praktická. Další jiné návrhy, takový taky pitoreskní, myslím si, že ne.
A o to míň, co k tomu může říct ta archeologie, tak je zajímavý, že o to víc právě k tomu vyjadřují a staví právě ty různí ezoterici a tak dále, což je přirozený, vůbec na tom není špatného, protože je to opravdu unikátní věc. No jak se k tomu stavět? No je to složitý. Když byste se tam šli dnes podívat, tak je to tam krásně upravený, můžete si projít. A na protějším kopci nicméně vznikla taková zvláštní vlastně stezka, kde byly vztyčené různé kameny, které ležely, prohlášeny jsou dneska za stély, ale jestli to byly stély ve skutečnosti, to samozřejmě nikdo neví. A to je právě ten další jakoby život tady toho fenoménu a my se k tomu stavíme teda trošku skepticky. Ale samozřejmě nikomu nikdo nebrání v tom, aby v tom viděl prostě to, co chce, protože to duchovno víme, že tady prostě bylo od nepaměti a pokud by se to někomu podařilo rozklíčovat, tak bychom mu strašně fandili. Na druhou stranu si myslím, že zase nepotřebujeme vědět úplně prostě všechno. To jsem teď chtěla dodat, že přesně, občas je vlastně fajn mít to trošku tajemné. Přesně, je to naprosto fajn mít nějaký tajemno. Bezva. A na závěr, chcete něco vzkázat našim posluchačům? Já můžu vzkázat jenom jednu věc a to je, aby když pojedou kolem Nové Strašecí, nebo aby si udělali prostě výlet, přišli se podívat jednak na naši expozici, která je právě věnovaná i třeba té výrobě těch švartnových náramků v Dalské hlavě, aby se přišli podívat třeba na archeologické léto, kdy bereme zájemce přímo i na valový areál, máme domluveno s majitelem obory Libeň, takže na to bych je mohla pozvat. Mm-hmm. Perfektní, děkuju. A já jenom dodám, že tady v muzejním krámku mají i krásné tašky třeba s kresbou té Kelské hlavy nebo magnetky. Takže, nebo trička. Nebo trička, to se mi třeba zrovna jako moc líbí, takže pravděpodobně nebudu odcházet s prázdnou z tohoto rozhovoru. Tak a já vám moc krát děkuju. Já taky děkuji za krásný rozhovor. Děkujeme, že posloucháte Archeo Podcast. Pokud se vám rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte na tlačítko odebírat nebo follow a dejte nám like. A pokud nás chcete podpořit, podívejte se na náš Patreon. Odkaz najdete v bio.